Zdravím vás, přátelé, vítejte u dnešního videa. Před měsícem proběhly zimní olympijské hry 2018, kde jsme získali celkem 7 medailí, z toho 2 zlaté. Tímto bych tak chtěl pogratulovat Ester Ledecké k jejím skvělým výkonům. Pojďme se ale podívat, z čeho jsou její zlaté medaile vlastně vyrobeny. Poslední olympiáda, kde se rozdávaly medaile celé vyrobené ze zlata, byla v roce 1912 ve Stockholmu. Další celozlatou mincí je například Nobelova cena, jejíž složení se ale od roku 1980 také změnilo, avšak jen lehce. Před tímto rokem byla Nobelovka tvořena z 23 karátového zlata, nyní tvoří pouze zlato 18 karátové, jenž je potažené malou vrstvou 24 karátového zlata. 18 karátové zlato obsahuje příměsi jiných kovů, a to proto, aby byla mince či medaile více odolnější, protože jak víme, čisté zlato je příliš měkké a tedy nevhodné k manipulaci. Ale zpět k tématu. Pokud tedy zlatá medaile již není ze zlata, tak z čeho? Národní olympijský výbor, který dohlíží na jejich výrobu a předávání, má jasně daná pravidla, jenž zní: zlatá medaile musí být udělena za první místo, zlatá medaile musí mít průměr minimálně 6 cm a být minimálně 3 mm silná, zlatá medaile se musí skládat ze stříbra, slitina tohoto stříbra musí navíc být sterlingová, tedy obsahovat minimálně 92,5% ryzího stříbra, každá zlatá medaile musí být pokryta minimálně 6 gramy čistého, tedy pravého zlata. Medaile musí obsahovat název olympijského sportu. Hostující město má možnost vytvořit si vlastní vzhled medaile, nicméně Národní olympijský výbor má pravomoc jej odmítnout, pokud by bylo například nevhodné. A nakonec město, které olympiádu hostuje, je zodpovědné za ražbu těchto mincí. Toto tedy znamená, že rozdíl mezi stříbrnou a zlatou medailí není zas tak velký, proto když někdy dosáhnete pouze na stříbro, nezoufejte. Člověk před vámi má téměř to samé, jen lehce obarvené do žluta. Zlato či medaile samotné však nebyly vždy součástí vyznamenání. V roku 1896 dostal vítěz medaili stříbrnou, v roku 1900 zase člověk na prvním místě dostal trofej či pohár. Pokud vás zajímá, jaká je cena těchto medailí, tak si poměříme ceny původních celozlatých medailí s těmi dnešními. Ty současné, jak jsme si už řekli, obsahují 6 gramů zlata, jež má hodnotu okolo 5000 korun či 200 euro. Zbytek medaile, tedy stříbro, má podobnou hodnotu, což znamená, že celková výrobní cena je asi 10 000 korun či 400 euro. Poslední celozlatá medaile z roku 1912 měla hodnotu asi 24 000 korun či 965 euro. Reálná hodnota medaile je však mnohem větší. Nelze ji totiž vyrobit jen tak doma a jejich množství je omezené počtem vítězů. Jedná se tak o skvělou příležitost pro sběratele, kteří například za zlatou medaili z roku 1980 zaplatili v aukci přes 6 milionů korun či 250 000 euro. Pokud někoho zajímá i cena Nobelovy ceny, tak ta se pohybuje okolo 200 000 korun či 8 000 euro. I zde je však její hodnota mnohem vyšší. Bonusem za získání Nobelovky je pak také finanční odměna ve výši asi 22 milionů korun či 880 000 euro. Dámy a pánové, jsme na konci. Doufám, že jste po dnešním videu zase o něco chytřejší a také doufám, že vám to, že jsem nachlazený, moc nevadilo. Chcete-li mou tvorbu podpořit, mrkněte se do popisku videa. Děkuji vám za zhlédnutí a těším se na vás zase u dalšího videa. Ahoj!